Dobrý den, já bych se vás chtěl zeptat na váš názor na financování neziskových organizací v našem kraji. Vím, že jste členkou Sokola, já sám jsem členem jedné neziskové organizace a zajímalo by mě, jak by se dalo vylepšit proudění peněz do našich organizací. Ano, i my Sokol už se několik let potýkáme s takovou finanční krizí, protože přestaly toky, které nás živily již několik, možná už desítek let. A i my teda jsme nuceni, kromě vydělávání peněz, protože my třeba máme ubytovnu, tak můžeme tam vydělat, ale i my si musíme teda žádat z různých grantů. Žádáme vždycky z grantového programu města Jilemnice, ale žádáme také z grantového programu Libereckého kraje. Ale bohužel za ta úsilí, kterými teda připravujeme ty projektové záměry, tak za to, co potom dostaneme, tak to je opravdu hrozně málo. Uvědomuji si, že těch peněz by mělo jít mezi neziskové organizace podstatně více, hlavně proto, že se starají o děti a o mládež, že ty děti nezůstávají na ulicích, že je to vlastně prevence proti kriminalitě a proti tomu, aby začaly zneužívat návykové látky. Takže jsem pro, aby se financovaly nejen profikluby, ale určitě i tyhle děti v těch oddílech sportovních nebo v těch našich oddílech všestrannosti, u skautů, u lyžařů a jiných. Moje další otázka se týká středního školství v našem kraji. Jak si myslíte, že by se dalo zlepšit uplatnění absolventů, kteří odchází z středních škol a nenacházejí pracovní místa? No, to je správná otázka, protože myslím si, že za prvé to uplatnění absolventů závisí na trhu práce. To znamená, že určitě střední škola musí být nejen kvalitní, což je velice důležité, ale musí být i provázána s tím trhem práce. Musí do ní zasahovat i ten soukromý podnikatelský sektor, který ty děti zaměstnává. A taky myslím si, že v dnešní době už se ukázalo, nebo poukazují prostě podniky na to, že máme nedostatek odborných škol, protože potřebují odborně vzdělanou středoškolskou mládež nebo střední kádr odborně vzdělaný a nedostatek teda učňovského školství. A to by se mělo podporovat.